Jeden rok člověka, 7 let psích. Tuhle snadnou pomůcku zná asi každý. Ve skutečnosti to ale tak jednoduché není. Na to, jak je to se psím stárnutím doopravdy, se zaměřil tým vědců z Kalifornské univerzity v San Diegu pod vedením profesora Treje Eidekra. Ten ve své nové studii zkoumal to, jak správně porovnat psí roky a ty lidské, a využil tomu poněkud přesnější molekulární biologii. Přesněji se vědci zaměřili na zkoumání epigenetického kódu a skrze něj na to, jak se organismus přibývajícími roky mění tzv. Metylační značky. Ty jsou typem epigenetických modifikací, kdy je na bázi DNA navazována metylová skupina. Metylační značky v zásadě mění to, jak se geny v organismu projevují. Na rozdíl od mutací a jiných změn DNA se ale tyto změny v průběhu našeho života mění. Jejich množství a rozmístění v genomu by tak mohlo sloužit jako dobrý ukazatel stárnutí. Vědátoři primárně porovnávali epigenetické modifikace z genomu 105 zlatých retrieverů různého věku. Cílem bylo určit, jak se metylační markery v psím genomu mění rok od roku. A z výsledků následně autoři vytvořili jakousi mapu psího stárnutí. A ukázalo se, že klasické pravidlo jeden rok člověka, 7 let psích, opravdu ke kompletnímu náhledu na psí stárnutí nestačí. Aby bylo zajištěno nejen zmapování stárnutí psů, ale mohli se vztáhnout i na nás, získanou mapu psích markerů výzkumníci porovnávali i s modifikacemi u člověka. Výsledkem je tak rovnice, která umožňuje přesnější převod psích roků na ty lidské na základě porovnávání epigenetických značek. A pak vytanulo přesnější srovnání. Stárnutí psů ve srovnání s lidmi není lineární. Jinými slovy, jenom násobit nestačí, protože psi stárnou v různých částech života jiným tempem než lidé. Podle nové rovnice má například 4letý pes ne 28, ale 52 lidských roků. Pes starý jenom jeden rok má zase ekvivalent 30 lidských let. V mládí tedy psi stárnou výrazně rychleji. Naopak na sklonku života si psi s lidmi role vymění. Stárnutí retrieverů se zpomalí. Nejstarší pes světa, ovčačice Maggie, která se dožila 30 lidských let, by tak měla jenom 133 psích let. Nutno ale připomenout, že výzkumníci se v této studii zabírali pouze zlatými retrievery a zatím není jasné, jestli je tento poměr mezi lidskými a psími roky stejný i u jiných plemen. Zjištění ale není zajímavé jenom pro hafany. Studium epigenetických modifikací spojených se stárnutím by také mohlo poskytnout nový účinný nástroj, jak přípravky určené pro lidi rychleji zkoumat u psů. Stačilo by porovnat, jak se změnily metylační značky před a po nasazení přípravku proti stárnutí. Výzkum toho, jak stárnou naši chundelatí kamarádi, by nám tak jednou mohl pomoct bojovat s naším vlastním stárnutím. Tolik nejnovější videonovince na naší stránce Vědátor. Pokud se vám tohle video líbilo, tak nám dejte like, subscribe, comment, takové ty věci určitě, co znáte. Pokud se vám líbilo nějak o hodně víc, tak nám třeba pošlete nějaký drobný na startovač, abychom neumřeli hlady. A pokud se vám naopak nelíbilo vůbec, tak nám napište do komentářů, co se vám nelíbilo. Jednak protože se z toho třeba poučíme a jednak protože nám tím zvýšíte dosahy, takže everybody win.